Kvalita vzduchu, který dýcháte, má zcela určitě zásadní vliv na vaše zdraví. Díky mé schopnosti zvlhčovat vzduch dokážu u vás doma udržovat zdravé ovzduší. Paráda. Konečně zase doma. Sophie ukončí svůj den, takže svým rostlinám dopřeje příjemnou parní koupel, která jim dodá energii. Nastal čas na relaxaci ve vašem dokonale čistém a provoněném domově.